Frederick Tice chce spolu se svým týmem velikost archy ukázat názorně. Lodě v muzejním přístavu vypadají v porovnání s rozměry biblické archy jako hračky. Tice využije k názorné ukázce dron s kamerou. Tak pozor, ustupte a můžeme začít. Dron musí vyletět 100 metrů do vzduchu, aby mohl ukázat, jakou plochu by archa zabrala. metrů, jak se píše v Bibli. Pro srovnání, ten škuner v přístavu je dlouhý jen 44 metrů. A nejznámější loď Santa Maria, Kolumbova vlajková loď, měla jen 19 metrů. Titanic 269 metrů. Největší moderní výletní loď je dlouhá 361 metrů. Ale dnes jsou lodě z oceli, mají lepší stabilitu a vlastnosti. Noémova archa byla ze dřeva. Věříte-li Bibli, přežití suchozemského života záviselo na tom, aby plula. Biblická potopa trvala měsíce. A když voda ustoupila, archa se dostala ke břehu nahoře Ararat. Je možné, že tam stále je? Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.